Dobrý večer, vážení posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze svobodného vysílače CS studia Tapin Radio. Protože vypadalo, že bude dnes krásné počasí, rozhodli jsme se, že pro rozhovor zvolíme venkovní prostředí v podobě příjemné brněnské hospůdky se zahrádkou, na rozdíl od šedivé uniformity čtyř stěn studia či kanceláře. Bohužel teplé slunečné počasí se změnilo v letní dešťové přehánky, nicméně plachty nad částí zahrádky nás od deště naštěstí ochránily. A proto venkovní prostředí nemusíme měnit. Mí dnešní hosté jsou hned dva. A to krajská místopředsedkyně SPD, strany SPD Tomia Okamura za Jižní Moravu, Lucie Šafránková. Lucko, ahoj. Ahoj. A druhým hostem je krajský předseda strany SPD za Jižní Moravu, Jan Hrnčíř. Honzo, taky vás vítáme. Dobré odpoledne všem. Zkuste se nám oba nějak v rychlosti představit. Zkuste říct, co vás k SPD přivedlo, jaká situace tady v České republice vás vedla k tomu, že zrovna SPD byla pro vás ta správná volba. Začněme třeba u vás, Honzo. Tak já s Tomiem Okamurou spolupracuji něco přes 3 roky. V podstatě všichni si pamatujeme, že jo, nechvalnou Nečasovu vládu s Věcím veřejným a TOP 09 a podobně, kdy vlastně to vyvrcholilo těmi problémy, jaký všichni známe, tak v tu chvíli se objevil Tomio Okamura se svými názory, které mě v podstatě imponovaly. Bylo to zajímavé, takže jsem se nakontaktoval tehdy na Tomio Okamuru a vlastně od té doby spolupracujeme, kandidoval jsem v parlamentních volbách za Úsvit, ovšem potom, jak se odehrál ten puč, kdy vlastně byl Tomio Okamura spolu s Radimem Fialou vyobcování, že z toho Úsvitu a byl jim de facto ukraden, tak jsem se podílel na založení hnutí Svoboda přímá demokracie. A vy jste se podílel, Honzo, přímo tady na Jižní Moravě v rámci krajské organizace? Ano, já jsem byl s jedním z koordinátorů spolu s Lubošem Španělem ze Šardic, který vlastně založil fanklub Tomia Okamury i na Facebooku, který má nevím, asi 8 tisíc příznivců. Tak s tímto člověkem jsme vlastně budovali tu strukturu tady od začátku. Mezi Prahou a Brnem panuje určitá řevnivost, kdy je na tuto řevnivost poměrně často poukazováno. Jak vnímáte určité rozkoly, pokud tedy jsou, mezi Prahou a Brnem v rámci určitých názorových střetů? Protože pokud se tedy sjednotíme na určité platformě, kterou jsou uprchlíci, tak tyto, řekněme, střety nebo rozkoly mezi Prahou a Brnem jsou velmi marginálního charakteru a víceméně naprosto zbytečné. Tak, ono... Jižní Morava, třeba obecně Brno, je de facto s takovou vstupní bránou, že jo, i pro ty migranty, protože máme hranici tady, že jo, třeba s Rakouskem, Slovenskem. Předslav a tak dále. Ale zase na druhou stranu zájem těch migrantů je většinou skončit v té Praze, že jo, která je přece anonymnější, je to podstatně větší město, je to velké město. Sledujeme to tam, tačí se tam projít, že jo, vidíme ty africké překupníky těch drog, že jo, který se potulují po Václavské náměstí a podobně, že vlastně i ten zločin, který vlastně s nimi jde mnohdy, tak končí v té Praze. Že? Na poslední otázku, než přejdeme k Lucce. Tady v Brně jsou dvě mešity, jednak na ulici Vídeňská a jednak nově objevená tajná mešita, která tady působila 2 roky na Králově poli. Jsou tady četnější skupiny Arabů než v Praze, protože ty komunity brněnská a arabská jsou velmi známé, že existují. Ty komunity tady jsou. Jsou v poslední době hlášeny nějaké zvýšené problémy v Brně v oblasti tedy Arabů? Popřípadě jsme obdrželi informace, že jsou v centru Brna skupovány budovy arabskými kupci, kteří přeplácejí několikanásobně lokální kupce. V tom právě vidím to největší nebezpečí. V tuto chvíli tady samozřejmě s tou komunitou nejsou nějaké výrazné problémy, protože je ještě relativně malá. Jo, tady se bavíme maximálně o stovkách lidí, že jo, v tom Brně. Ta komunita není velká. Ale řekněme, kdybychom to měli přirovnat k nějakému viru, tak jsou ve virulentním stavu. Tak nějak. Problém je právě to, že se snaží skupovat ty nemovitosti, že jo, snaží se rozšiřovat a v podstatě si chystají půdu pro příchod mnohem větší skupiny a to samozřejmě přineslo daleko, daleko větší problém, tak jak je třeba známe v zahraničí. Tak teď ty, Lucko, co tě přivedlo k SPD? Tak já Tomia sleduju už dlouhodobě, vlastně už od Úsvitu,
Líbí se mi na něm, že je vytrvalý, že když něco chce dokázat, tak si opravdu zatím jde, a to mě zvedlo ze židla. Do té doby jsem se politice úplně nemoc věnovala z toho důvodu, že pořád prostě všechno při starém, všechno stejné, každý se rval o moc, o svoje koryta. Ale Tomio je úplně jiný, souhlasím s jeho názory a proto jsem se poté přidala k SPD. Myslíš, Lusko, že ti Tomio poskytl určité, řekněme, impulzy, aby si se o politiku zajímala v tom širším spektru, protože na jedné straně to máme uprchlíci, ale když se podíváme na program SPD, tak i na jeho projevy, na různých demonstracích, v řídkých projevech Tomia Okamury na České televizi, ale v častějších projevech v Alternativě, tak si uvědomíme, že on vlastně těm lidem tam cpe i další otázky, například OKD, solární barony, exekuce a řadu dalších otázek i sociálních rozměrů. To znamená, že on tu politiku pojímá opravdu v tom širším spektru, že může oslovit potenciálně více voličů než řada jiných alternativ, kteří se soustředí a koncentrují pouze na tu otázku uprchlické krize a nic moc jiného fakticky neřeší. Určitě, u tom já se mi hodně líbí, že pracuje na sociální oblasti, ať už to jsou důchodci, zdravotně handicapovaní občani. Hlavně mluví vždycky o tom, že ti, co pracují, mají nárok potom na podporu v nezaměstnanosti, když se dostanou do těžké situace, když přijdou o zaměstnání. Na druhou stranu se mi líbí, že ti, kteří dlouhodobě nepracují, ať už je to naše romská menšina, nebo vůbec parazitmus vůbec tady na našem sociálním systému, tak toto všechno chce odbourat. Podmínkou toho, že aby člověk minimálně 5 let pracoval s tím, že alespoň, že se do toho bude započítávat i jeho vysokoškolské studium, tak to má být, tak je to správně. My jsme se tu dotkli částečně i romské otázky. Nemyslíš si, že je škoda, že tato otázka je pod tíhou uprchlické krize poměrně upozaďována? Ano, ale bohužel uprchlická krize je teďka velice aktuální a současné téma, které se musí opravdu teď a hned řešit. Tak, přejdeme k další otázce. Člověk má pocit, že se tyto věci opakují neustále dokola. Někdo by mohl namítat, že je to pořád totéž. Asi to bude tím, že pořád děláme též chybu. O čem hovořím? Mluvím o stále se množících útocích imigrantů v Evropě. Mluvím o teroristickém útoku v Nice, sekyrovém útoku v Německu, jak muslim v Německu pobodal matku a její 2 dcery, bratr uškrtil svou sestru a tak dále a tak dále. Uprchlická otázka je jedním z klíčových témat SPD. Na druhou stranu tu máme politiky vyjadřující hluboké znepokojení, odsouzení, znechucení. To je asi to jediné, co umí. Vyplašené evropské slepice v bruselském kurníku. Zatímco nás předhazují jako jehňata, pro která se už vlci nebojí chodit nejen tajně po nocích, ale dokonce i za bílého dne. Jak tuto situaci vnímáte? Bohužel se děje přesně to, co jsem si myslela a předpokládala od začátku, co uprchlická krize začala v takovéto masivní míře. Hlavně se jedná o standardní projev islamismu, který naše politické elity stvořily v muslimských zemích a přivádí je do Evropy. Příchod islámských imigrantů je zcela vážným nebezpečím o naše životy a také hlavně o naší demokracii. Na útoku v Nice třeba je vidět, že útočník nepotřeboval žádné drahé zbraně, ale úplně mu stačil běžně dostupný nákladák. Co se týče třeba sekyrového útoku v Německu, kde byly oběti tentokrát Číňané, zcela dokazuje vůli muslimů vraždit kohokoliv a kdykoliv. Podstatné je pro ně pouze náboženství. Jak byste, Honzo, vnímal tyto útoky v kontextu bezpečnosti? Protože o tom se potom také v následujících minutách bavit, je tu potíž s tím, že Evropská komise se snaží stížit podmínky legálního držení zbraní. Naopak muslimští drbani tyto ilegální zbraně budou vlastnit zcela nepokrytě. Jak byste na tohle pohlížel? Je to něco zcela nepochopitelného, co se děje v rámci těch evropských struktur. Bohužel Evropa v podstatě se nějakým způsobem izraelizuje, tudíž čelíme podobným útokům, který vlastně čelí už i třeba Izrael mnoho desítek let, de facto od svého založení. Naopak tam v poslední době zmírnili podmínky pro získání legální
legálně držených zbraní, protože pochopili, že ozbrojené obyvatelstvo je samozřejmě lépe připraveno na jakýkoliv útok. A viděli jsme to, že to nemusí být ani zbraněmi, že v podstatě takový nákladní automobil je zbraň. Každé auto bude zbraň. Navíc Islámský stát v poslední době vyzývá de facto ty svoje příznivce, aby vraždili pomocí automobilů, aby najížděli do lidí a otrávili vodní zdroje, já nevím, tak prostě i vlastně za pomocí de facto běžných prostředků životních, tak nás můžou ohrožovat. Že jo. V připravení, ozbrojení občané se samozřejmě lépe můžou bránit, ti neozbrojení vůbec, to jsme viděli v Nice. Kromě tedy toho odzbrojování, v čem dále děláme chybu, nebo pokud tuto otázku rozšíříme, jaké nabízí SPD řešení bezradným voličům, kteří se stále rozhodují, komu svůj hlas dají, nejen v krajských volbách, ale za rok i v parlamentních volbách. Jak chce SPD napravit chyby, kterých se dopustila současná koalice s hanebnou arogancí k vlastním obyvatelům, protože téměř 2 miliony imigrantů tu už máme a nežijeme ve vzduchoprázdnu. Jakou vizi tedy potenciálním voličům předložíte, abyste je přilákali, upoutali natolik, že vám svůj hlas do urny hodí? Honzo. No, je jasné, že to samozřejmě bude velmi těžké, protože voliči se tady za posledních 25 let už mnohokrát spálili. Problém je spíš v tom systému, který tady v té politice funguje. Ono totiž ty politické strany nebo ty politiky, které v těch volbách volíme, tak oni se zdají být něčím, čím nejsou. De facto v pozadí politiky u nás stojí nějaké mocenské, mnohdy mafiánské struktury, většinou napojené na nějaký kapitál, že jo. Platí si, sponzorují ty politické strany, ti politici potom hrají nějaké divadýlko, že jo, pro nás občany, pro nás voliče, a rozhodují stejně ve prospěch podle předem daných not tady těchto mocenských skupin. Byly tady projekty jako, já nevím, Věci veřejné a podobně, které vlastně stvořili, že jo, kmotři, jak se ukázalo, poslanci tam byli vybíráni na inzerát, měli dělat nějaké loutky, že jo, pak se s nimi nějakým způsobem obchodovalo, to si všechno pamatujeme. Takže právě jsou ti voliči v podstatě znechucení, otrávení a nevěří de facto ničemu. Co se mně líbí u Tomia Okamury a Hnutí svobody demokracie, Tomio Okamura je solitér v tomto. Vím, že není napojen na žádné skupiny mafiánské, je to prostě člověk cílevědomý, pracovitý. To, že on maká, on to nepotřebuje být napojený nikam. Přesně tak, jo. Prostě a toto si myslím, že je naše velká, obrovská výhoda, že to, co slibujeme, jsme schopni naplňovat a nemusíme poslouchat nějaké kmotry v pozadí. Lusko, v čem si ty myslíš, že děláme tu zásadní chybu, že SPD, když to tedy porovnáme s tom měřítku těch politických stran, které už tady, jak Honza říkal, vládnou 25 let, ať je to ČSSD, ODS a potom KSČM, po případě KDU ČSL a takových těch stran, buď do počtu, anebo stále opozice, tak v čem děláme chybu, že nedokážeme v rámci tedy určitých alternativních proudů, myšlenkových proudů, názorových proudů upoutat k tomu, aby voliči slyšeli ten náš hlas, protože v té Evropě to bouchá stále více a častěji. Přesto ta alternativa, protože Tomio Okamura, můžeme ho nazvat alternativou, byť s tímto názorem inklinuje 85% české populace, takže extremismus ani alternativa není. Ale přesto, když potom jdeme opravdu tvrdě k těm volbám, tak stále to ti lidé hází těm osvědčeným stranám, takzvaným etablovaným stranám na politické scéně. Proč to tak dělají? Tak já vnímám, že jak už řekl Honza, tak se vším souhlasím, ale další chyba je ve zkreslených informacích našich českých médií, taky v tom, že si občané málo věří, že by sami vůbec mohli dokázat něco změnit, protože Hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura je založená vlastně na lidech. Není to jenom Tomio Okamura, ale jsme jeden tým, jedna rodina a stále se rozrůstáme. Takže je to hlavně o tom. SPD nabízí několik možností. Spousta lidí na nás pohlíží, že jsme extremisté z toho důvodu, že jsme proti nelegální imigraci a podobně. Naopak už neznají často náš program, protože je v televizi, nikde nemáme možnost vystoupit. Ať už je to okamžitý zákaz propagace džihádu, práva šaria na území České republiky, tak je to občanské referendum o vystoupení z České republiky, z Evropské unie, podpora podnikatelů, vytváření nových pracovních míst, podpora porodnosti, mnoho dalších programových bodů, které najdete určitě všichni na stránkách www.spd.cz. Pokud mluvíme o suverenitě České republiky, v čem ji ztrácíme? Je
to pouze současnou vládní koalicí, která rozhoduje pro bruselsky, nebo tu jsou trendy v celoevropském měřítku, které podporují onu ztrátu suverenit jednotlivých členských zemí Evropské unie, Honzo? No, já jsem nedávno slyšel přirovnání jednoho našeho vysokého justičního činitele, který říkal, že v podstatě s tou státní suverenitou je to jako s těhotnou ženou, která nemůže být tak trochu těhotná, že jo? Ta buď těhotná je, nebo není. Stejně tak jako suverenita je, nebo není. A tady se pořád mluví, že jsme se vstupem do Evropské unie zdali části naší suverenity, ale že většina nám jí zůstala a že vlastně můžeme pořád o tom rozhodnout. A ono se ukazuje, že vlastně ta část té suverenity, že to je nesmysl, že tu suverenity prostě jsme ztratili a nemáme ji. A ještě když jsme vstupovali do Evropské unie, tak nebyla řeč o nějaké Lisabonské smlouvě či o ústavě evropské. Nebyla řeč o tom, že se budou prosazovat nějaké Spojené státy evropské, a které se budou islamizovat a bude se vytvářet nějaké multikulturní prostředí tady. Že o tom nebyla vůbec řeč, to tam bylo zatajováno. Až jsme tam vstoupili, tak se vlastně rozjel ten kolotoč tehdy, jak si na to dobře všichni vzpomínáme, s tou ústavou, že? A pak to přejmenovali na Lisabonskou smlouvu a nakonec to bylo schváleno. Takže my v podstatě suverenitu nemáme, že? My jsme o ní vstupem do Evropské unie přišli a to je taky docela velký problém pro to, abychom cokoliv mohli třeba dělat a řešit v rámci bezpečnosti, protože naše bezpečnostní rada státu může zasedat od rána do večera, ale pokud třeba nemůžeme střežit ani svoje hranice, tak těžko můžeme bránit importu, že? Nějakých radikálních islamistů k nám do České republiky. Že? To prostě nejsme schopni. Co si představujete kromě hlídání hranic, Honzo, jako aspekty nebo atributy, faktory suverenity? Co pod suverenitu můžeme zastřešit všechno v rámci rozhodovacích pravomocí státu, kromě bezpečnosti a tak dále? Tak ono je taky potřeba, aby se konečně ta moc navrátila tomu lidu, že jo, našemu, tak jako tomu zpívala i Marta Kubišová, že jo, své písni. To máme v naší ústavě, že jo? Máme to i v naší ústavě, ano, ale bohužel to se neděje, že jo. My jako v podstatě prosazujeme prvky přímé demokracie a chceme, aby prostě ti lidi skutečně mohli rozhodovat o důležitých věcech. Jo? Tady prostě není potřeba, aby si nějaké loutky, které si hrají na elity, nám prostě určovali a říkali, co je pro nás dobré a my to budeme prosazovat, protože to je pro vás dobré, i když se vám to nelíbí. Tak to přece nejde. Oni potom namítají možná ilegálně, že přece jste si nás zvolili, tak nás nechte, aby jsme dělali to, proč jste si nás zvolili. No jo, ale my si přece ty demokratické politiky volíme, aby zastupovali naše zájmy, nikoliv svoje zájmy, nebo zájmy někoho úplně já nevím, o kom třeba ani nevíme, že ty zájmy zastupují. A to přece nemá být. Oni mají zastupovat zájmy nás voličů, nás občanů. A to je podstatné. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mými dnešními hosty jsou krajská místopředsedkyně strany SPD za Jižní Moravu Lucie Šafránková, stejně jako krajský předseda za Jižní Moravu strany SPD Jan Hrnčíř. Posuňme se trošku dále. Pokud by SPD získala takové procento voličských hlasů, že by měla koaliční potenciál, koalici by nakonec uzavřela. Jaké nejdůležitější zákony snadno a rychle proveditelné, Honzo, by SPD aplikovala ke znovu získání přímého vlivu na bezpečnost České republiky? Tak, jak jsme se o tom bavili částečně mluvili, už před chvílí, že tím, že jsme součástí toho byrokratického spolku Evropské unie, tak ta naše rozhodovací pravomoc je velmi omezená. Že náš parlament v podstatě 90% legislativy, co přijímá, taky víceméně jenom přejímá komunitární právo. To znamená, my bychom prvně potřebovali přijmout zákon o referendu o vystoupení z Evropské unie. V případě, že by se občané vyslovili pro vystoupení z Evropské unie, Czechsitu, tak potom bychom samozřejmě získali svoji suverenitu zpět a mohli bychom začít vlastně vykonávat správu věcí veřejných nad vlastním státem, tak jako teď nemůžeme, díky Evropské unii. Protože sedíme v Brně v hospůdce na zahrádce, my tady vidíme poměrně dost lidí, kteří tu tráví volný čas. Když se tak na ně podíváš, kolik lidí myslíš, že by slyšelo na tyto naše apely, na tyto naše výtky a výzvy k tomu, abychom si nejenom hránili hranice, abychom se starali o svou suverenitu, o naší bezpečnost, abychom volili určité programové platformy, které korelují s tím, co jsme právě zmínili v tomto rozhovoru. Kolik lidí tak myslíš, že přijde reálně k těm volbám a hodí volební lístek do urny právě pro SPD?
Tak já pevně doufám, že ta hranice volební účasti už u krajských voleb díky tématům a díky tomu, co se teďka děje ve světě, ať už je to v Nice, ať už je to v Německu, ať už je to ve Francii celkově, tak doufám, že to bude aspoň 50% a víc. Pevně v to věřím a prosím za to, přijďte k volbám. Pokud budeme hovořit o zákazu islamizace, už si to tady načala, zákazu práva šária, džihádu, co je pod tím všechno myšleno, kromě zákazu mešit, matrasů a tak dále? Těch mešit u nás je v České republice aktuálně 16, o kterých se ví oficiálně, a v Brně tady konkrétně 2, už jsme o tom taky mluvili. Takže co dalšího pod to spadá? Určitě jednou z dalších věcí je způsob porážky halal, což je pro mě absolutně nepřijatelná záležitost a nemá tady absolutně u nás co dělat. Je to úplně nehumánní způsob, kde zvíře má být nejprve položeno na zem a zabito podříznutím hrdla, a to jedním tahem nožem, při kterém má dojít k přeříznutím tepny, která zásobuje mozek krví. To zvíře musí úplně vykrvácet, protože pro muslimy je vlastně krev toho zvířete úplně nečistá, jinak to maso nekonzumují. A takovýmhle způsobem myslím si, že není možné, aby toto tady bylo u nás vůbec povoleno. Na internetu byl zveřejněn seznam halal porážek. Jakým způsobem si myslíš, že by se proti ním mělo postupovat zákonnou cestou? Protože ministerstvo zemědělství od roku 2010 právě povolilo výjimku těmto porážkám halal, respektive řezníkům. Myslím si, že okamžitě zakázat, to je moje jednoznačná odpověď. Vůbec to nemá co dělat s našimi právy o porážce našich zvířat. Proč něco takového tady u nás má být povoleno? Podívejme se na nezdařený pokus o převrat v Turecku, Honzo, vyvolaný armádou. Jak byste to komentoval? Myslíte si, že šlo o lajdácký krok USA na poslední chvíli, aby nakvap zvrátili geopolitické důsledky překvapivého turecko-ruského zbližování? A nebo šlo podle vás o pokus samotného Erdogana, který si chce touto akcí pod falešnou vlajkou upevnit svou moc? No, ono to je poměrně složitá otázka. My se musíme podívat vůbec na tu historii, že jo, toho Turecka, jak to vlastně vzniklo, rozpadu té Osmanské říše, že jo, kdy tam vlastně ten vojevůdce slavný Mustafa Kemal Atatürk se stal první prezidentem, který v podstatě byl velmi sekulární, zrušil chalifát v Turecku, založil Turecko jako republiku, postavil islám mimo zákon. Postavil islám mimo zákon a tak dále, takže on vyhnal imámy, že jo, ze země a podobně, a řekl prostě, že armáda bude střežit právě tady ten sekulární stát, aby do budoucna nedošlo k islamizaci Turecka opětně. Takže armáda tam vlastně vždycky plnila takovou tu funkci toho hlídače, že jo, té republiky. A s nástupem Erdogana, který vlastně sliboval, že bude prosazovat demokracii a bude zadržovat ten sekulární stát, tak samozřejmě to byla lež, jo. Od začátku de facto se snažil plíživě islamizovat tu státní správu, že jo, tureckou, a vůbec tu společnost. Bohužel těch příznivců toho prezidenta Erdogana je tam velká většina v tom Turecku, protože to jsou bohužel všichni venkované, jo, věřící praktikující muslimé, kterých tam v těch horách je poměrně hodně, takže de facto akorát Istanbul a Ankara se dá říct, že byly sekulárně smýšlející liberální obyvatelstvo, ale to zbytek toho Turecka byli spíš muslimové, ti ortodoxnější. Tudíž už v minulosti tam bylo několik pokusů, že jo, o zvrácení vlastně toho sekulárního státu zase k islámskému chalifátu, a armáda tomu vždycky zabránila asi třikrát, že jo, v té historii. A myslím si, že de facto ta armáda, jak se začala pod vedením Erdogana tak nějak drolit, jo, kdy on si tam dosazoval svoje generály, že jo, svoje lidi, svého náčelníka štábu a podobně, tak prostě oni cítili, že buď jako musí teď ještě něco udělat, nebo už prostě to nepůjde zvrátit nějak. A myslím si, že Erdogan o tom věděl, že se něco chystá, že to možná i pomocí tajných služeb nechal někam dojít, a byl na to velmi dobře připraven. Jo, to je evidentní. Prostě on velmi dobře věděl, že se to stane, čekal na to jako příležitost a okamžitě začal potom jednat, že měl připravený seznamy lidí, vidíme, vyhazují se učitelé, že jo, děkané a z fakulta. Výjimečný stav. A prostě úplně kompletně úředníci ze
ze všech oblastí vlastně, kteří nemohli na ten puč jako mít nějaký vliv, že jo, to vůbec. Navíc ještě mluví o tom, že Fethullah Gülen, že jo, který žije v Americe, tak že to vlastně všechno zosnoval, že jo. Ten právě představuje, řekněme, tu sekulární opozici, že jo, v Turecku, takže jemu se to velmi hodilo to na něho zhodit, ale myslím si, že to bylo spíš dáno tím, že ty zbytky armády se chtěli nějak bránit a on v podstatě jenom čekal na to a pomocí tajných služeb to nějak koordinoval ten puč, tak aby to nedopadlo pro ty pučisty dobře a dopadlo to dobře pro něj. On totiž Erdogan dokonce i žádal na některé ze státních návštěv Obamu, aby Gülena vydal právě do Turecka. Ano, on prostě to potřebuje na někoho zhodit, že jo, a to se právě mu velmi hodí, aby tam mohl exemplárně potrestat toho člověka, že ten za to může a tohohle teď tady oběsíme a bude to všechno vyřešeno. Mimochodem, teď se ukázalo, že Gülen a jeho organizace jako Podesta Group je napojená na Clintonovou, financuje nepřímo kampaň Clintonové ohledně pana Oskoka. Pan Oskok, který vlastně víceméně působí v rámci šéfovské pozice na ty různé provázané sítě firem a společností. Bizmet, tuším se jmenují, nebo souhrně se jim říká Bizmet. Bizmet. Přesně tak. Tak vlastně ty jsou napojené, nepřímo financují kampaň Clintonové. To je docela zajímavé zjištění, ne? To je hodně, hodně zajímavé zjištění, ale zase na druhou stranu ne úplně překvapivé, protože víme, jak americká politika funguje a je to víceméně válka peněz. Všechny volby, že americké, obzvláště volby prezidentů. Takže ty peníze mnohdy tekly od Saudů, od Katařanů, takže se nepřekvapuje mě to, že to je třeba i z této strany. Jaké nebezpečí Lucko představuje pro Evropu Turecko, když si vezmeme ty čistky, které Erdogan okamžitě začal provádět, více než 10 tisíc lidí zatčeno, výjimečný stav v zemi a cíl je jasný, jednak zbavení se svých politických oponentů a jednak dokončení islamizace ústavně sekulárního státu. Navíc naše vláda nechala slyšet, že dohodu o bezvízovém styku s Turky sněmovna nenabourá. Tedy co můžeme v nejbližších dnech a týdnech podle tebe od Turecka očekávat? Jsou oni nevypočitatelní, že to nejde nějakým způsobem ani rámcově odhadovat? Tak já se hlavně obávám stáleho naplňování vize Erdogana velkého osmanského Turecka, taky úplný likvidace veškeré opozice v armádě a v justici, se kterou už začal, která aktuálně probíhá, a bezvízový styk, no, je to problém a hodně se toho bojím, no. Je ještě dnes nějaká možnost za současných podmínek, za současné vládní koalice, ten bezvízový styk nějak zarazit, zvrátit, protože to je zase další věc, která k nám směruje z vyšší úrovně Evropské unie. Takže máme my vůbec nějakou šanci to zvrátit za současné vlády? Vzhledem k tomu, jak všechno ovládá Evropská unie, tak se celkem bojím, že ne. Honzo? No, sice je pravda, že by s tím měli souhlasit jakoby všechny státy Evropské unie, aby to prošlo, ale když vidíme tu naši probruselskou vládu, tak si myslím, že nikdo nebude takový hrdina z těch našich představitelů, že by tohle to prosadil. Ani Maďarsko. No, já se skoro obávám, že ani to Maďarsko. Myslíš, že pan Orbán ztrácí už takovou tu sílu, tu rozjetost, pro kterou ho většina z naší alternativní scény obdivovala, že se dokázal tvrdě a nekompromisně postavit Evropské unii, stavět plot. Podobně jako mají Američané proti Mexičanům, což nikomu nevadí, a tak podobně. Myslíš, že pan Orbán ztrácí tu určitou energii? No, to je právě ten problém, že on se na začátku zachoval naprosto správně, že jo. On ctil dohody, ctil Dublinskou dohodu a prostě považoval ostrahu hranic šengenského prostoru jako za velmi důležitý úkol a zhostil se ho, jak nejlépe dovedl. Ovšem, asi pro něho bylo velkým zklamáním, že místo, aby de facto mu poděkoval ten zbytek té Evropy za to, že prostě se snaží ochránit ten Schengen a bezpečnost obyvatelstva, tak naopak se na něho snesly výtky, že jo, kritika obrovská, a ten tlak podle mě neutichá, naopak prostě si myslím,
myslím, že sílí proti němu, proti jeho vládě, proti jeho opatřením a obávám se, že pod takovým tlakem dlouhodobě jako není schopen tu energii v sobě udržet, to prostě nejde. Narozil Erdogan náhodou druhý proud, kdy kromě prvního proudu uprchlíků k nám začne proudit i druhý proud Erdoganových oponentů? No, já se obávám, že tohle se reálně stane, protože ve chvíli, kdy bude schválen a zřejmě bude trest smrti i retroaktivně, tak jak o tom Erdogan mluví, tak ten strach těch dosavadních elit, nebo ta inteligence, bychom mohli říct v tom Turecku, sekulární, tak prostě oni se budou snažit zachránit tím útěkem z toho Turecka pryč a já jsem o tom přesvědčen, co se stane. Samozřejmě i tam dojde k jakési nestabilitě, že jo, toho prostředí v tom Turecku jako celku, takže možná i třeba se nějaký exodus Kurdů další podobně, takže určitě ano, to je velký nebezpečí. Předsedu KDU ČSL Pavla Bělobrádka přepadla náhlá lítost s tureckými akademiky, kteří se stali oběťmi Erdoganovy čistky a prý by mohli začít učit u nás. K tomu se samozřejmě přidal šéf konference rektorů a rektor Karlovy univerzity Zima, rektor Masarykovy univerzity v Brně Beck. Tak vám nevím, koho mi je líto víc, jestli těch oponentů z řad Gülenových stoupenců anebo Bělobrádka, Zimy a Becka. Co si o tom myslíš, Lucko? Tak hlavně tady není dostatek míst pro naše vysokoškolské pedagogy, natož pro imigranty jako takové. Nejdřív musíme hlavně zabezpečit naše české občany a potom můžeme uvažovat i o ostatních. Totiž Pavel Bělobrádek se často nechal slyšet svými excentrickými výroky, můžeme říci. A jeden z těch výroků zněl v tom smyslu, že kolonisté navýší naší populaci, protože je tu více než 90% mužů. A jak si myslíš, že může křesťan vůbec něco podobného prohlásit? Tak já si můžu do toho vstoupit. Ono obecně ještě s těmi akademiky, jo, tady vlastně v minulém roce naše univerzity, že jo, propouštěli několik stovek vysokoškolských učitelů, protože přišli do škol, že slabší ročníky z těch 90. let, takže ubylo těch studentů výrazně. No, jasně. A vlastně jako já vím, že jenom technická univerzita, že jo, v Ostravě bylo 500 lidí jako snad loni nebo předloni propouštěli, univerzita Olomouci, že jo, taky snad 500. Takže jako vůbec vyslovit něco takového, jako kdy tady se ocitají tito lidé na úřadu práce a jako těžko tu práci zhání, tak říkat jako, že prostě tady vezmeme třeba tisíce tureckých vysokoškolských pedagogů, aby tady nahradili já nevím koho, že jo, ještě navíc, to je, jo? Ano, jako já si myslím, oni teda umí třeba jako angličtinu relativně dobře v tom Turecku, to je sice pravda, ale prostě to je naprosto scestné a nesmyslné, jako já vůbec mnohdy ty výroky pana Bělohrádka považuji za velmi, velmi mimozemské. Možná často jezdí na školení do Spojených států, takže tam třeba dostává jako nalívárnu úplně jinou, než máme třeba my tady všichni v České republice. Všichni takže vzpomínáme po volbách 2014, kdy tam právě odjel na 14 dní, těsně po volbách. No, ale už tam byl několikrát té doby, že? Na takových 14-denních výletech, takže vždycky se odsaď vrátí, tak něco z něho takového moudrého vypadne. Jo, takže no. Je to úplně jasný, asi co tam dělali. No, my jsme se tu před rozhovorem bavili ještě o tom žebříčku kvality školství na světové úrovni, kdy podle toho žebříčku my jsme na 10. místě, Turecko je na místě 72. To znamená, pokud bychom chtěli i zkvalitňovat naše školství, tak tímto počinem by to asi poměrně nešlo. Co myslíš, Lucko? Určitě by to nešlo. Vůbec není možné zavedení prostě tureckých vysokoškolských profesorů sem k nám, ať už z hlediska jejich náboženských hodnot oproti našim křesťanským, tak je to absolutně nereálné. A vzhledem k tomu, že tady máme vysokoškolského pedagoga, tak bych ráda předala i slovo jemu. Já už jsem tomu ledasco řekl, že jo, to prostě není možný tady zvyšovat úroveň našeho školství přílivem, já nevím, pedagogů, řekněme, z Blízkého východu. To je samozřejmě nesmysl, to asi všichni normální vědí. My se musíme dívat úplně jinam. Já co vidím třeba problém našem vysokém školství, že třeba obzvláště na filozofických fakultách nebo na fakultách sociálních studií,
tak se de facto vyučuje multikulturalismus a jako ta idea nějakého toho tavícího kotle kultur, že jo, jako to melting pot, že jo. Ten melting pot, no. Ano, ano. Tak to se vyučuje jakoby v podstatě jediné možné, jo, a vůbec není připuštěn nějaký jiný názor, že by to nefungovalo, nebo že by to mohl být nějaký problémy s tím. A co třeba teologická fakulta? Různé takové ty křesťanské záležitosti, které se vyučují. Tak ty teologické fakulty, já jsem na teologické fakultě nepůsobil, já sice působím na Pedagogické fakultě Katolické univerzity v Ružomberku, ale přece jenom teologická fakulta je něco jiného, ale to křesťanské pojetí té výchovy obecně mě jako nepřijde až tak jako špatné. Jo? Tam si myslím, že ten multikulturalismus jako takový není a priori jako přímo vtloukán do hlav, tam je spíš jako vůbec pomoc bližnímu a to soužití jako obecně spíš chápáno, jo? A víceméně orientováno na tu křesťanskou výchovu. Takže to asi takový úplný problém není. Ale právě je problém tady těchto filozofických sociálních fakult, je vlastně ten jednostranný pohled na věc, takže potom i ti absolventi vlastně, kteří de facto zjišťují, že vlastně ta realita je trošku jinde, že jo, ten střed s tou realitou potom jinde, že vlastně se to nezhoduje s tím jejich učením, tak mnohdy z toho jsou docela frustrovaní a často třeba dochází k nějaké radikalizaci, že jo, tady těchto skupin, těch sluníčkářů a podobně. Ty jsi, Lucko, studovala Pražskou vysokou školu psychosociálních studií. Jaká je zde skladba studentů, kdyby si měla zhodnotit? A všeobecný diskurs v oblasti vnímání uprchlické krize jako hrozby, nikoli jako blaha, zejména zřad i teď v jiných školách, zejména zřad humanitních studentek, šmrcnutých genderovými studii? Tak já jsem studium dokončila už před několika lety a vzhledem k tomu, že téměř každý z jiného města, tak už se skoro vůbec nevidíme. Co mám ale zprávy od svých spolužáků, tak jejich názory jsou rozdělené. Troufnu si říct do několika skupin, a to tak, že třeba někteří se věnují čistě svému povolání a současnou situaci úplně nějak nesledují. Druzí jsou přísně proti uprchlické krizi a třetí tábor to vnímá tak, že tvrdí, kam by ty chudáci asi šli. Tady je ale potřeba si maximálně uvědomit, že prvně se naše vláda musí postarat o své občany, kteří jsou zdravotně handicapovaní, seniori, kteří celý život platili daně, odváděli zdravotní sociální pojištění. Dále pak taky o vzdělání našich dětí a teprve potom, jak už jsem říkala dneska, je možno uvažovat o tom, zda někoho přijmeme a za jakých podmínek. A to si myslím, že si uvědomuje větší část mých spolužáků. Máš určitě mnoho známých z top studií. Jak se k tobě staví? Je tu patrné ochladnutí stavu nebo dokonce nevraživost, protože spousta sluníčkářů a pravdoláskařů není schopná rozdýchat tvrdou oponenturu s argumentačním základem, i když se přiznám, že po těch všech útocích v Evropě s nimi také nemám příliš slitování, ano, ale ty jsi teda vyjádřila částečně, že jste každý někde jinde, ale jak si myslíš, že to probíhá, pokud tu otázku rozšíříme třeba i v Brně? Máš informace, máš známé, má SPD vůbec nějaké členy třeba na Brněnské univerzitě, Masarykově univerzitě? Určitě máme tady jednoho mladého člena u nás v SPD, který studuje právě Masarykovou univerzitu. Jaký obor? Religionistiku. Aha, dokonce. Religionistiku teda. Výborně, ale bohužel je tam sám proti velké většině. I přesto bych chtěla říct, že jsem hrozně moc ráda, že tady máme takové mladé lidi, kteří racionálně uvažují a stojí se za svým názorem, i když v tuhletu chvíli na té fakultě se může zdát, že je to opravdu velká menšina. Na té Masarykové univerzitě, kde je to známé, že mu sluníčka bohužel jsou. Já jsem byl naposledy na té demonstraci, první historické demonstraci v Brně SPD, která se konala 25. června 2016 v sobotu, jak byla ta 38 stupňová vedra, tak jsem tam právě dělal rozhovor s jednou slečnou, která právě řekla, že by ráda, ale nemůže mluvit do rádia, nebo nechce mluvit do rádia, právě proto, že má problémy už tak se spolužáky v rámci školy. Honzo, proč myslíte, že to vzniká, že vlastně lidé na akademické půdě, kde by měly být zajištěny ukotveny určité svobody, základní svobody vyjadřování, protože Jan Hus, který bojoval za pravdu, tak byl útočen na tom, že ty své pravdy kázal mimo akademickou půdu. Proto ho upálili. On jel vlastně tam, kam neměl. Proč si myslíte, že to tak je? Jak je to vůbec možné? A jak toto akademici můžou připustit, že se nesmí, anebo je minimálně nepohodlné v tomto režimu říkat jiný názor v oblasti právě tak ožehavého tématu, jako je uprchlická krize?
To je totiž i pro mě poměrně velká záhada, že na té akademické půdě víceméně je nekriticky přejímán, řekněme, takový ten mainstream, který máme v mainstreamových médiích. A nějaká velká diskuze se o tom nevede, dokonce bych řekl, že ti pedagogové, co tak vím, jako se tomu tématu spíš snaží vyhýbat, doslova, aby ta diskuze vůbec neprobíhala, oni jako kdyby měli z něčeho strach, já se s tím setkám velmi často, já jsem byl třeba teď na mezinárodní konferenci asi před měsícem a byla to vlastně kvalita života, bylo to v Polsku. A jako bylo to zajímavé, vystoupil tam profesor Dubkala ze Slovenska, vlastně to bývalý děkan Filozofické fakulty Prešovské univerzity. A ten tedy jako sám o tom mluvil, že vlastně mezi těmi svými kolegy a tohle, že jako se nabádají spíš, aby se vyhýbal tady tomu tématu, že on naopak jako si nastudoval Korán a v podstatě snažil se pochopit ten islám nebo nějak vysvětlit, jako proč se to všechno děje, a vlastně on jako došel k tomu, že v podstatě ta ideologie je natolik zvrácená, že to vlastně není náboženství v podstatě, ale že to je státní ideologie a natolik zvrácená, že je neslučitelná v podstatě s tím naším demokratickým zřízením tady státním. A on to tam jako o tom řekl poměrně dobře hovořil, ale on to tam sám jako řekl, že prostě je to téma, které se stává tabu víceméně v těch vysokých školách. Uh-huh. A myslím si, že to je chyba. Je nějaká možnost, jak to téma odtabuizovat? Já se domnívám, že to souvisí právě s tou cenzurou, která v těch mainstreamových médiích je. Že jo? Pokud ta cenzura skončí a i ten mainstream začne o těch problémech informovat, začne se tam diskutovat třeba v té televizi, v těch rádiích a podobně o těch problémech, tak předpokládám, že opadnou i zábrany i tady třeba o té akademické půdě, protože oni se tam často asi bojí o ta svá místa, protože je všeobecně známo, že vysokoškolský pedagog je de facto jinde než na akademické půdě v podstatě nepoužitelný člověk. Jo, pro praxi jako velmi, velmi těžko. Takže existenciální důvody. Takže určitě souvisí s tímto, že oni opravdu mají strach jako o to místo. Ono to je vlastně víceméně nejbrutálnější metoda, kterou režim může použít vedle určitých typů manipulací, jako je morálně emocionální manipulace a tak podobně, tak existenciální problémy, kdy člověk může být u vás, najít nějaké dílčí chyby, takové opravdu marginální chyby, no a samozřejmě na základě těchto chyb můžete být vyloučen, perzekuován a tak podobně, takže to je spíš ta brutalita toho režimu, kdy skrytě vyhrožuje. To vlastně se vůbec neslučuje s nějakou demokratickou doktrínou, kterou bychom tady měli mít zavedenou. Tady máme postkomunismus, bych řekl, my tady nemáme úplně demokracii, jo? To je jakýsi postkomunismus a my k té demokracii snad doufám, že jednou dospějeme, ale rozhodně tady úplně nemáme. Já myslím možná, že se blížíme spíš diktatuře, tvrdé diktatuře merkelovského typu, ne? A nebo to vezme ten druhý směr a skončíme v podstatě zase u nějaké diktatury nebo totality, že? To je, toho se obávám. Lucko, jak většinou argumentují na konkrétní fakta, která na ně vzneseš, myslím na lidi, se kterými mluvíš, ve snaze provádět určitou formu osvěty, pokud se pouštíš do debat s lidmi, s tvými známými, kteří možná i díky tvé angažovanosti se stávají tvými bývalými známými? Tak já se hlavně často setkávám s velkou neinformovaností a taky s názory, které znají z českých našich médií. Když se ale rozvine většinou debata, tak ve většině případů mi dávají za pravdu, ale dlouhodobé ovlivňování, spoustu nejasností nejde změnit po jedné debatě. Každý člověk má podle mě právo nesouhlasit, mít svůj názor a i za to já budu vždycky bojovat. A když už se povede, aby se lidé zajímali, jak věci ve skutečnosti jsou a zjišťovali si pravdivé informace, tak je to skvělé. A není to spíš tak, že ti lidé, aby od tebe měli pokoj, tak ti jako dají za pravdu, anebo ne, aby od tebe měli pokoj, ale i normálně, protože je to nebaví, je to bolí, protože myšlení bolí, že? Tak pokud opravdu nemají ten záměr starat se o věci kolem, o věci komunity, o věci, řekněme, našich národních zájmů, ať už na místní úrovni, krajské úrovni, nebo celostátní úrovni, popřípadě úrovni zahraniční, tak ti lidé potom řeknou, no jo, ono je to hrozný, no ale potom, když se rozejdete, tak potom to stejně tam budou hodit tý ČSSD nebo do ODS, popřípadě TOPce. Nesetkal se taky s něčím podobným? Tak s
samozřejmě nemůžeme přesvědčit všechny lidi na této zemi. Jak už jsem říkala, každý má mít svůj názor a má ho mít opodstatněný. Je důležité hlavně, aby každý věděl, proč komu co dává, proč to dělá a co mu to přinese do budoucna. Většinou se mi daří, aby o tom začali přemýšlet. Oni to vnímají hodně tak, že vidí, že jsem se k něčemu dala, že opravdu zatím jdu a pracuju. Pracuju na tom. A na druhou stranu ze začátku to bylo takové horší, nevěřili tomu úplně, ale teďka čím dál tím víc se blíží k těm volbám, tak ty lidi mi přijdou, že se i zvedají, protože ty události je čím dál tím víc. Když na tuto skupinu obyvatel pohledneme z psychologicko-sociálního úhlu, co si myslíš, že je vede k tomuto modelu chování, kdy část z nich staví na odiv určitou stavovskou hrdost, zásadovost, touhu pomoci za každou cenu, myslím teda pomoci, ne pomoci, abychom to tak rozdělili. Třeba, že se z pomáhaných stávají aktivní nebo pasivní latentní teroristé a z nás je jakási lovná zvěř. Oni však stále tvrdí, že jim musíme ukázat, že se jich nebojíme a přijmout jich dvakrát tolik, abychom ukázali naši přátelskost a toleranci, přičemž to po Evropě bouchá stále častěji. Co si myslíš, že vede tyto sluníčkáře k danému vzorci chování, myšlenkovému nebo názorovému proudu, řekněme? Tak ono je to hlavně hodně široké téma. Co jsem se bavila s pár sluníčkama, tak spíš ve všem vidí, nebo na mě působí hodně potlačování svobody, většinou se hodně využívá strašák nacismu, Hitlera a podobně. Je to taky hodně způsobené výukou na některých nejmenovaných vysokých školách, čehož je důkazem jeden právě, jak už jsem říkala, z našich členů, co denně sedí v posluchárnách, poslouchá názory některých pedagogů, následně taky svých spolužáků. Jsem fakt ráda, že prostě tady mezi náma je, racionálně smýšlí a stojí za svými názory. Pane Honzo, oni jsou po určité době i velmi nenávistní. Třeba australská moderátorka v posledních dnech, jsem se dočetl, Sonia Krugerová, vyzvala v televizi k zákazu migrace muslimů do Austrálie. Okamžitě jí zavalila vlna nenávistných reakcí. Svůj názor vyslovila v souvislosti právě s útoky v Nice a ona vnímá situaci v Japonsku, kde doposud nedošlo k žádným útokům islamských extremistů proto, že v zemi je málo muslimských přistěhovalců. Kde se podle vás bere ta čirá nenávist a nevraživost sluníček, ať se jedná o naše nebo německou antifu a další a další? Tak já už jsem o tom tady v začátku trošku mluvil, že přece jenom ten cenzurovaný mainstream prostě říká, že máme být milí a že máme všechny vítat, že, jo, ty, že potřebují naší pomoc a že mezi nimi nejsou nebezpeční teroristé, že to je jenom propaganda nějakých xenofobů a rasistů a nevím podobně. Teď i třeba na těch školách, jo, často právě probíhá i ta výuka jednostranně, ta diskuze je jednostranná, jo, nepřipouští se v podstatě nějaký jiný názor. A oni pak jsou jaký konfrontováni, že, s tou realitou, jo? Že teď oni sami vidí, že to paradigma, který jim bylo v podstatě do té hlavy, tou školou jakoby naimportováno nebo naimplantováno, tak oni vidí, že to tak jako nějak, jako, že to není asi úplně ono. Jo? A oni samozřejmě jsou frustrovaní a od té frustrace už pak není daleko, že jo, radikalizaci k násilím a podobně. Protože já jsem se účastnil několika německých demonstrací a oni dokonce pískají na píšťaly při hraní německé hymny. To si nedokážu představit, jako kdyby někdo takhle narušoval českou hymnu. No. No, oni v podstatě chtějí asi ten multikulturní superstát a tam samozřejmě nějaká národní hymna už nemá místo. Že? Ani hranice tam nemají místo. Ani hranice, no. Když si vzpomeneme na italské rudé brigády v 70. letech nebo německou frakci rudé armády Ulriky Meinhofové v 60. letech nebo na přelomu 60. a 70. let nebo irské či baskické teroristické organizace v 70. a 80. letech, my jsme tu tyto excesy měli také, tyto teroristy, ale budování společného evropského domu jsme vyřešili společnými aktivitami, obrušováním hran a politickou diskuzí. Máme vystavěnou určitou parlamentní architekturu, řekněme, naší civilizační oblasti a teď najednou to během pár let brutálně ničíme, ustupujeme z bojiště, ba co víc, nepřátelé si zde ještě zveme a vítáme je tu. Dokázal byste definovat nějakou podstatu, příčinu, proč se takhle stupidně euroelity chovají? Vždyť je to úplně horší než děti v mateřské školce, protože ani ty děti nekámoší s nikým, kdo je stloukne nebo jim zničí hračku. To jsme tak stupidní, že necháme partu psychopatů, aby nám opravdu poroučili, kopali do nás
jací jsme rasisté, extrémisté, populisté, podobně, jak to systém činí právě Tomiovi a nám. No, jak se zmínil ty neomarxistické a ultralevicové organizace, že jo, teroristické, tak za minulého režimu jsme jim mnohdy pomáhali, že jo, komunistický blok jako tady cvičil a školil, aby oni dělali záškodnické akce potom na západě, že jo, takže to byla ještě taková politika trošku jiná. Ale je pravdou, že v podstatě to, co se tady zmínil, jako se děje, že, a já jsem nad tím přemýšlel, mě i třeba vrtalo hlavou, že každá vlastně třeba islámská země, že jo, má v rámci svých velvyslanectví, tak má charge d'affaires pro šíření islámu, že jo, v křesťanských zemích, a poměrně i dost peněz to spolíká v rozpočtu těch zemí, které oni posílají vlastně těm zastupitelským úřadům. A mě vždycky zajímalo, jako vlastně na co v takových těch křesťanských zemích nebo sekulárních zemích, tak na co se vlastně spotřebovaly ty peníze, že jo? A pak jsem zjistil, že vlastně oni mnohdy stojí za různými neziskovými organizacemi, za různými nadacemi právě tyto peníze, zpravidla třeba i ty muslimské země, a tyto nadace pořádají různé semináře a školení, kde prostě zvou bývalé nebo současné politiky vlivné, že jo? A oni pak za to vystoupení inkasují obrovské peníze, že jo, přes ty nadace a podobně. A tam jsou právě, jo, šířené takové ty promuslimské potom názory a promigrační a všechno. A možná to souvisí i s tímto, že potom ti politici samozřejmě v vozovkách korumpovaní tímto způsobem, tak mají problém třeba aktivně vystoupit proti těmto jevům. I to může být důvod. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mými dnešními hosty jsou krajská místopředsedkyně strany SPD za Jižní Moravu Lucie Šafránková a krajský předseda strany SPD za Jižní Moravu Jan Hrnčíř. My si dáme písničku a po písni se budeme pokračovat v druhé polovině dnešního pořadu. Podíváme se na omezení držení legálních zbraní, stejně tak jako se podíváme na Českou televizi, petici, kterou SPD shromažďuje, vypisuje, a nakonec se podíváme i na přímou demokracii a referenda. Zůstaňte s námi, přejeme vám krásný večer. Dobrý večer, vážení posluchači, hlásíme se vám opět v druhé polovině dnešního pořadu, dnešního programu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Mými dvěma dnešními hosty jsou krajská místopředsedkyně strany SPD z Jižní Moravy Lucie Šafránková. Ahoj, dobrý večer. A krajský předseda strany SPD za Jižní Moravu a zároveň lídr společné kandidátky spolu se stranou SPO, strana práv občanů, Jan Hrnčíř. Honzo, taky vítejte u nás. Dobrý večer všem posluchačům. Jak jsme v první polovině slíbili, nyní se podíváme na stížení podmínek držení legálních zbraní, potom také na Brexit, Českou televizi a nakonec přímá demokracie a referendum. Na půdě Evropské unie se řeší směrnice o omezení držení legálních zbraní, zatímco muslimští drbani se ilegálně ozbrojují. Ilegální imigrant, ilegální zbraně, to jde docela dobře k sobě, ale abych to dokončil, tak zatímco my se máme legálně odzbrojovat, muslimové se ilegálně vyzbrojují, tak třeba Izrael zjednodušuje držení střelných zbraní pro osobní ochranu, což klade do přímé souvislosti s arabským terorem. Rozhodl o tom izraelský ministr veřejné bezpečnosti Gilad Erdam. On dokonce vyzdvihl civilisty, kteří podle něj pomohli izraelské policii zatknout muslimské teroristy, a civilisté vycvičení v používání zbraní násobí sílu v boji proti terorismu. Proč si naše elity neberou příklad právě z Izraele, který má s arabskými nájezdy desetileté zkušenosti na rozdíl od nás, Honzo? Tak je to o to smutnější, že vlastně když vznikal Izrael, tak my jsme byli jedna z mála zemí, která byla ochotná, že jo, dodávat zbraně a vůbec pomoc tomu Izraeli, aby se de facto v tom islámském doupěti už 48. roku, že? Ano, nějakým způsobem udržel. Takže Československo skutečně jako velmi výrazně napomohlo vzniku státu Izrael. O to víc mě mrzí, že nejsme schopni v nadcházející izraelizaci Evropy, která skutečně jako probíhá, že to vidíme, že těch útoků přibývá neskutečným způsobem, ať už sexuálních nebo teroristických, že těch islamistů a migrantů. Takže se nedokážeme poučit a de facto ještě se ozývají hlasy, které kritizují ten Izrael za
to, že se snaží zabezpečit bezpečnost vlastních obyvatel a jenom díky tomu vlastně může přežít a ty útoky jsou tam víceméně v zárodku zažehnány a že těch útoků v tom Izraeli, i když je v tom prostředí teda velmi nepříznivém, takže jsou naprosto minimální, takže kdybychom se od nich učili, tak si myslím, že bychom se tady cítili mnohem bezpečněji, ale to se zatím neděje. Ty, Lucko, jako žena, každý má právo chránit svůj majetek, svou rodinu, svoje přátelé. Ty jako žena, myslíš si, že i ženy by se měly učit, jak zacházet se zbraněmi? Já to vnímám tak, že určitě ano, protože tady těch útoků neustále přibývá. Ať už jdu tady v noci sama po Brně, tak už začínám pociťovat strach z toho, co tady vidím, co se tady v noci pohybuje. Nezdá se mi ani, že by tady byla zvýšená nějak policejní ochrana. Myslíš jako bratislavská Cejl, nebo je někde jinde? Nemyslím jenom bratislavskou a Cejl, ale myslím i okolí hlavního nádraží, to, co jasně je v okolí takových těch rychlo občerstvení a podobně, to, co se tam večer združuje, tak není to pěkný pohled. A jak si myslíš, že by měl člověk postupovat? Protože tady se nejedná evidentně jenom o muslimy, ale o bezpečnost před kýmkoliv. To znamená, když tu otázku postavíme na tom půdorysu ozbrojování, jak si myslíš, že by měl člověk postupovat, aby nevystavil nebezpečí i protistranu? Protože tady pořád jsou ty zákony nastavené v tom neadekvátním poměru vůči tomu, kdo se brání a tomu, kdo napadá. To znamená oběť a ten, který je napadený. To znamená, mnohdy je právě ostrakizovaný a odsouzena oběť, nikoli ten útočník. Takže jak si myslíš, že by se měl člověk u nás bránit? Tepřák nebo taser, elektrický paralyzér? Já to řeknu asi tak, ten, kdo je napaden, tak se musí bránit jakýmkoliv způsobem, aby nedošlo ještě k větší újmě na zdraví té oběti. To je úplně jednoduché. Takže pokud má někdo u sebe, ať už pepřák nebo jakýkoliv paralyzér, cokoliv, tak by to měl okamžitě použít. A za sebe, jako za ženu, si troufnu říct, že dneska opravdu bez pepřového spreje bych se bála večer jít sama domů. Co si myslíte, Honzo, o té zákonné disproporci právě mezi tím útočníkem a obětí, protože v tom zákonu je to velmi vágně odlišeno, diferenciováno. Tak co si o tom myslíte? Proč je to u nás tak záměrně nedovychytané, řekněme? No, to je pro mě trošku záhadou, protože u nás, že jo, nějaké přiměřeně obraně se neustále mluví, že jo. A já jsem teď poslouchal v rádiu tento týden nějakou debatu a tam nějaký odborník právě se snažil vysvětlit, co to vlastně ta přiměřená a nepřiměřená obrana je, a víceméně to dopadlo tak, že jako pokud se teda bude bránit žena muži, tak v podstatě pokud použije jakýkoliv prostředek odvrácení toho útoku, tak je to přiměřená obrana, dejme tomu. Ale pokud se takhle stejným způsobem bude bránit muž, tak bude mít samozřejmě problém. Jo? Takže to mě docela vyděsilo. U nás vlastně, co se týče střelných zbraní, že jo, tak jsou de facto povoleny jenom ty, co se ládují ze předu, že jo, střelným prachem. A to teď jsem zjistil na internetu velký hit, že se vyrábí takové malé zbraně, ty dvouhlavňové, které vlastně se plní tím střelným prachem ze předu a do toho se cpou nějaké ty kulky, že se to ve velkém prodává. Dokonce v Polsku nebo takhle, jsou dovoleny i zbraně do roku výroby, myslím, 1891, že jo, takové ty různé muškety a podobně. Takže ty perkusní revolvery a tak dále. A třeba v Polsku jsem zjistil, že jsou povolený zbraně třeba jako kolty, že jo, ty šestirané normálně na náboje, co se vlastně známe z těch westernů, že jo, podobně, tak to se normálně prodává a prý se to i sem vozí, že se snaží obcházet trošičku tu naši legislativu, ti naši lidé do Polska si jako nějak, nebo přes Poláky víceméně si kupují tady tyhle ty kolty, že to je jakoby na občanský průkaz, že jo, polském občanu, že to normálně prodávají. Takže lidi samozřejmě vnímají to nebezpečí a snaží se prostě svými prostředky nějakým způsobem ozbrojovat a bránit se tomu střetu těch civilizací, který tady v podstatě probíhá. My jsme to mluvili o směrnicích Evropské unie ohledně stížení podmínek pro držení legálních zbraní. Tak taková perlička, několik dní po Brexitu Evropský parlament schválil emisní limity, já nevím, co to znamená, tuhle zprávu, například pro buldozery, dýzlové lokomotivy nebo sekačky na trávu. Myslíte, že to nějak výrazně přispěje ke zlepšení bezpečnosti v prostoru zemí Evropské unie? No,
Souhlasím s tím, že i tyto stroje a přístroje dokáží vyprodukovat, řekněme, z plodiny a třeba u lidí, kteří s tím pracují, řekněme, třeba celou směnu a podobně, že jako můžou být určitým způsobem ohroženi. Zase na druhou stranu je potřeba si třeba říct, že když si vezeme 15 největších nákladních lodí na světě, těch tankerů, tak vyprodukují v podstatě stejné množství těch spalin jako všechny automobily světa. No, takže potom řekněme řešit emise sekaček na trávu mně připadá naprosto marginální až směšné. Jasně. Když tu tak diskutujeme o Evropské unii, 10. prosince 2015 bylo předsedkyni petičního výboru předáno 2566 petičních archů se 24 788 podpisy občanů v petici o vystoupení z Evropské unie. Petice pod dohledem servilní Sobotkovy vlády samozřejmě neuspěla. Myslíš, Lucko, že je nyní příznivé klima pro opakování této petice na pozadí Brexitu, protože 23. června třeba tohoto roku byl na půdě poslanecké sněmovny pořádán seminář Brexit a Chexit. Měl jsem na Svobodném vysílači rozhovor třeba s panem Petrem Žantovským, který se na semináři také účastnil, a diskutující se shodli, jak on to popisoval, že se bude v Británii tak dlouho počítat a počítat, dokud se nedopočítají pro ne Brexitu. To se nestalo, v Rakousku se volby van der Wellena a Hofera rovněž budou opakovat. Ovšem nová britská premiérka Theresa Mayová, kromě svého prohlášení, že by posvětila jaderný útok, tak se také nechala slyšet na své první zahraniční cestě do Berlína. Mimochodem, ta symbolika první zahraniční cesty je evidentní. Tak britská premiérka se nechala slyšet, že do konce letošního roku Británie nepožádá o odchod z Evropské unie. Brexit, ne Brexit. Takže se vracím okruhem znovu k té otázce. Je nyní příznivé klima, aby se po naší probruselské, proamerické, chceme-li, nebo jak chceme, vládě znovu ještě důrazněji a tvrději vymáhalo hlasování o Chexitu? Tak naše hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura za to stále bojuje. Musíme v tom stále pokračovat ve všem, co děláme. Takže ať už teď, zítra nebo za týden, stále budeme prosazovat vystoupení z Evropské unie. Co si myslíte, Honzo, o tom Chexitu jako reálné možnosti a alternativě? Je vůbec tato možnost průchozí za stavu současné vládní koalice, nebo musíme počkat až na příští volby, což je až za rok, a do toho roku Bůh ví, co se může stát v rámci ještě větších bezpečnostních rizik, ztrát suverenit a tak podobně? Je zřejmé, že stávající vládní koalice pod vedením probruselského předsedy vlády Sobotky, a který to ostatně řekl, že jako nepřípustí vůbec debatu o nějakém referendu nebo vystoupení Evropské unie, takže samozřejmě nemůžeme to očekávat, že by tato vládní koalice to referendum podpořila. Nicméně je pravdou, že tady prostě, ať si to přiznáme nebo nechceme, probíhá střet civilizací, o kterým už profesor Huntington třeba z Harvardu před 25 lety hovořil, jako, že do 20 roku tady budeme mít tyto problémy, které tehdy se mu vysmívali a zatracovali ho, že jo, dneska to tady máme. A myslím si, že pod tlakem právě těchto problémů a potíže teroristických útoků a sexuálních útoků a na ženy a dalších, tak je jasné, že tato vláda bude mít čím dál těžší obhajovat tu svoji probruselskou multikulturní pozici. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mými dnešními dvěma hosty jsou krajská místopředsedkyně za Jižní Moravu strany SPD Lucie Šafránková a krajský předseda za Jižní Moravu téže strany SPD a zároveň i lídr společné kandidátky společně se stranou Strana práv občanů Jan Hrnčíř. Pojďme se teď věnovat České televizi. V dubnu 2015 vznikla iniciativa Svobodu médiím, platforma pro nezávislost a pluralitu sdělovacích prostředků. Jednou ze zakladatelek byla advokátka Hana Maravanová, ta věří, že se podaří prosadit, aby politici neměli vliv na vysílání veřejnoprávních médií, České televize a Českého rozhlasu. To podporuje sdružení například Vraťte nám stát, Veřejnost proti korupci a další a další. Na demonstraci SPD, která se konala 25. června, SPD shromažďovala podpisy v petici na zrušení koncesionářských poplatků České televizi.
pro seniory a zdravotně postižené. Já jsem se bavil také s panem senátorem Velebou na minulé demonstraci 14.5., který hovořil o změnách nominací do spolitizované rady České televize a s tím spojených i zrušeních koncesionářských poplatků České televize. Když ale člověk vidí, kolik různých iniciativ vzniká, kolik peticí už bylo hozeno do koše, nepřipadá vám, že se všichni tak trochu točíme v kruhu, že se motáme ve slepé uličce, která už byla tolikrát vyzkoušená a o které víme, že nefunguje? Nebo jaké konkrétní kroky chystá SPD, strana, která má sama problémy s embargem na ní samotnou, až na pár výjimek v České televizi? No, já si myslím, že problém té televize je v tom, že ta rada, že jo, České televize, nebo i vlastně rozhlasu, že jo, Českého rozhlasu, tak je řízená lidmi, které nominuje vládní koalice, že jo, a vždycky se snaží tady ty, po těch volbách, že jo, ty strany tam prosadit svoje lidi a přes ně jaksi uplatňovat nějaký svůj vliv, že jo. Tato rada schvaluje i odměny, že jo, řediteli České televize, takže a jako ta částka třeba tam i vyrazila dech, že jo. V podstatě odměna ředitele roční je v podstatě větší než jeho roční plat, který je i tak, dá se gigantický na naše poměry. Takže já v tom vidím tak jako nepřímou korupci trošku, že jo, protože jako on bude poslouchat tu radu, protože bude chtít ty peníze, že jo, by mu schválili, jo? Takže když je poslouchat nebude, tak oni mu ty peníze neschválí. Já si myslím, že to je začarovaný kruh, jo? Že nemůžeme potom očekávat nějakou objektivitu, že prostě to tam de facto zastávající situace nemůže ani být. Proč jste vyselektovali pouze seniory a postižené v té petici? Protože na televizi se dívají lidé i zdraví, lidé středního věku, lidé produktivní, kteří jsou také extrémně naštvaní z tendenčně upraveného zpravodajství České televize. Proč tedy jen tahle úzká skupina lidí? Tak ono, tato petice má spíš sociální charakter. Jo? To není o naštvanosti nebo nesouhlasem toho, co vysílá, nebo té cenzury, že jo, té televize a podobně. Ale spíš je to myšleno na opravdu seniory a zdravotně postižené, aby se jim odlehčilo v těch výdajích, které prostě mají i tak enormně vysoké. Jo? Spíš ten sociální charakter má tahle petice. Ono třeba, i když jsem se teďka bavila s některými seniory, tak petice se jim strašně moc líbí, protože všichni si uvědomují, kolik jim naše vláda přidala, 40 korun na měsíc, to není na den pomalu jako na rohlík, takže je to pro ně strašné odlehčení. Vnímají to velice pozitivně, toto. Já snad té České televizi všichni vidíme, že Českou televizi ovládá určitý jeden proud, že jo, vlastně ti lidi, ty komentátoři, nebo ty pseudoodborníci a politici, kteří jsou neustále zváni, to jsou pořád stejné obliče, pořád dokola, víceméně ze dvou třetin, řekněme, hlásající jeden názor, a pokud se náhodou někdo z těchto lidí jako od toho mainstreamu televizního odchýlí, tak už ho příště nepozvou, teda je nahrazen zase nějakým servilním človíčkem. Já si myslím, že tohle jako je docela problém a ta televize jakoby asi zasluhovala nějakou větší reformu. Když si vezmeme ten poslední půl rok, nebo i možná i rok, jaký SPD měl vyhrazený prostor právě v České televizi k prezentaci svých názorů jako jedna z legitimních politických stran? No, to je právě ten problém, že za tuto dobu, to znamená, řekněme, letošní rok, tak byl v Událostech, komentářích krátce Tomio Okamura a byl tam krátce Radim Fiala. Jo, a rok předtím v podstatě nic. Jo, což je jako naprosto nepochopitelné, i když se podíváme třeba na preference, že jo, našeho hnutí, i přes veškerou blokádu, tak preference neustále rostou a de facto i v těch průzkumech atakujeme tu hranici 5% nebo ji mnohdy vlastně překračujeme, tak stejně ten prostor je naprosto minimální. Já doufám, že tímto rozhovorem k tomu přispějeme i my. Ale zkusíme se teda bavit o posledním tématu dnešního rozhovoru. Se stále větším a větším odstupem od Brexitu je skvělé, která se zástupci jednotlivých frakcí elit odkopávají. Hovořím o přímé demokracii a o referendech na celostátní úrovni, která má SPD jako hlavní náplň své činnosti. Příklad. Referendum
není vrcholem demokracie, ale jejím dnem. Říká advokát a bývalý ministr spravedlnosti Karel Čermák, kterému se nelíbí, že politici přenášejí odpovědnost za rozhodování na nevypočitatelný dav. Zajímavé jsou i pseudouvahy jeho a rádoby ospravedlnění o pokroucených teoriích, které on prezentuje. Přímou demokracii, do níž patří i referendum, připodobňuje Čermák k sirce v rukou dětí. Je prý stejně riskantní, neboť prý nikdy nevíme, zda a proč se sirkou škrtlo. Dav, který rozhoduje v referendu, je totiž podle advokáta značně nevyspytatelný. Dav se rozhoduje podle své okamžité nálady, emotivně, nekonzistentně, volatilně, ovlivnitelně. Dnes prší, jsem pro. Zítra svítí slunce, jsem proti. Vzhledem k výše uvedeným skutečnostem proto ex-ministr spravedlnosti navrhuje postavit přímou demokracii i mimo zákon, nebo ji alespoň omezit na bezvýznamné místní záležitosti typu mají se na návsi vysadit lípy nebo akáty. Já se vás tak ani nebudu ptát, co si o tom myslíte, protože já myslím, že hladina adrenalinu povážlivě stoupla u nás teď. Ale zeptám se takhle, co si myslíte, že vede lidi k podobným úvahám? Je to nenávist a opovrhování veřejností, co by pod lidmi, co by plebsu? Je to zhrzenost, kdy už nemají tu moc, kterou kdysi mívali? Ovšem mnozí, kteří by také nejraději rozhodovali o lidech bez lidí, tu moc stále mají. Hovořím o samozřejmě stoupencích takzvané pražské Havlovy kavárny. Takže co myslíte, že tyto lidi prioritně vede k takovýmto úvahám? Lucko. Tak já bych tady hlavně chtěla apelovat na všechny občany, že by si měli víc věřit, že dokážou něco změnit. Spousta lidí je tady u nás demotivována současnou vládou se o cokoliv pokusit. Lidé nejsou stádo ovcí, jen se spousta z nich do této role sama staví a věří těmto lidem, našim politickým elitám, třeba jako je zrovna pan Čermák. Stačí se jenom uvědomit hodnotu každého jedince a chtít něco změnit a udělat něco pro lepší místo k žití. Uvěřit, že společně máme sílu a můžeme to změnit. Já jsem kdysi slyšel určitou metaforu právě k tomu, co říkáš. Jak je slon přivázaný k řetězu, ten řetěz zpočátku je pevný, ale postupem rezavý. No a teď stačí tomu slonovi jenom jednou škubnout a osvobodí se, ale on to neví. Takže on je de facto přivázán pořád k tomu řetězu, který ten řetěz je rezavý, ale on neví, že jedním škubnutím se může osvobodit. Nejsme právě možná my v této situaci. Přesně si to řekl úplně správně, krásně si to pojmenoval, jsme v téhleté situaci. Honzo, co si myslíte o těchto pseudotezích pana Čermáka? Já si myslím, že to je trošku strach těch pseudoelit, nebo se za ty elity považují vesměs, právě, že ztrácí tu moc. Ono v podstatě pak bychom teda mohli i ty volby de facto zrušit, protože tam se lidi velmi často rozhodují právě podle emocí, že jo. Ty volební kampaně jsou právě takto vedeny, aby prostřednictvím emocí, nebo aby zbudili ty emoce, že jo, v těch lidech, že emoce je jakoby ten nejsilnější motor, že jo, těch lidí se zvednout a prostě jít těm volbám a nějaké té straně ten svůj hlas dát. Takže pak bychom řekli, že dobře, ty volby teda dělat nebudeme, protože tam rozhodují emoce, že jo, je to ratio. Takže to je samozřejmě to, co pan Čermák předvedl, to je samozřejmě nebetyčný blábol. Ono totiž emoce jsou jedním z faktorů, na základě kterého se lidé rozhodují opravdu objektivně s přihlédnutím ke skutečnostem, které se dějí, protože pokud bychom uvažovali bez emocí, takže bychom mohli už rovnou naprogramovat nějaký vzorec, nějaký program, který by za nás zvolil to, co je zrovna s ohledem na současný stav situace dobré. Takže bychom ani nepotřebovali vlastně lidi k tomu volit a vlastně bychom volit vůbec nemuseli. Ty emoce jsou právě důležité, že to nás odlišuje od těch strojů. Že? Přesně ne, tak. No. Já si myslím, že to je naprosto přirozené, že právě že se lidé rozhodují na základě emocí. Nejenom chladnokrevně tím ráciem. Když se jedná o tedy přímou demokracii, myslíte si, že česká populace je, řekněme, z hodiny na hodinu nebo ze dne na den, případně z týdne na týden, vyspělá natolik, abychom si mohli rozhodovat o celostátních záležitostech, samozřejmě s výjimkou nějaké, řekněme, společné obrany a tak podobně, protože třeba v jeho švýcarském kantonu Ticino se hlasovalo o zákazu nošení burek a hijábů na veřejnosti. A ti lidé si to odhlasovali, zakázali si to. To znamená, že to je typický příklad přímé demokracie, která naprosto skvěle funguje v praxi. U nás by to samozřejmě prošlo, ale potom tady máme samozřejmě další otázky, kdy
Švýcaři odmítli nepodmíněný příjem, myslím, že se to jmenovalo, což si nejsem tak zcela jist, zda by naši lidé toto odmítli a co by jim to přineslo dobrého. To znamená, jakým způsobem by se měli lidé objektivně rozhodovat podle určitých kritérií, které jsou jim předestřeny často účelově v médiích, tak aby se rozhodovali tak či tak. Protože když si vezmeme přímé referendum na nějakou otázku homosexuality, Prague Pride a tak podobně, no, to je možná lepší, lidojedů. No, takže pokud se tu vyskytnou odborníci, kteří začnou, to jsou takzvaná Overtonova okna, nevím, jste slyšeli tu teorii, Overtonovo okno, prosazení neprosaditelného, tak to je něco podobného. Jsou to odborníci, kteří se začnou bavit o tom, je-li lidojedství správné, regulérní, je to zdravé, blablabla. No? A potom de facto za 5 let se to dostane do širšího diskurzu, začne se to diskutovat nejenom tady v úzkém kruhu odborníků, ale potom samozřejmě i v médiích, dostane se to potom na ulici, na veřejnost, lidé v tramvaji, v autobuse, v metru, v autech, v rádiích, budou se o tom všude bavit, jo? Dostane se to do takového všeobecně vnímaného diskurzu veřejného, no a potom se to vyskytnou frakce, jedna bude pro, jedna bude proti, ale už se to dostalo do veřejnosti a postupně se to prosadí stejně jako zmíněná homosexualita třeba, která samozřejmě nám nepřekáží vůbec, my nemáme nic proti homosexuálu, nebo teda určitě ne, naopak, máme mezi známými řadu homosexuálů, ale prostě nepovažuju to za téma, které by se mělo nějakým způsobem zviditelňovat na úkor jiných menšin, jo. Takže není to právě problém té přímé demokracie, že by se mohlo účelově a tendenčně vyselektovávat, vyzobávat to, co se zrovna hodí režimu, ale fakt to bychom stejně byli tam, kde jsme teď. Tak ta manipulace se nedá nikdy vyloučit, že jo? Pokud ten režim prostě bude chtít manipulovat, a jakože většinou chce a manipuluje, a snaží se o tu manipulaci, že jo, s tím veřejným míněním, tak se to děje i v té demokracii nebo v totalitách, nebo jakýmkoliv systému. Ty si třeba vzpomene v 90. letech na Rwandu, že jo, kdy tam vzniklo rádio Rwanda, že jo, takové štvavé, které prostě vysvětlovalo těm lidem, že tam jsou dva kmeny, že jo, Hutové a Tuciové. A de facto tam u moci byli ti Tuciové právě a ti Hutové prostě tvrdili, že Tuciové ti vlastně jsou nebezpeční pro tu společnost, že díky nim se mají špatně a že oni vlastně ty peníze jako kradou těm lidem a začal tam vlastně bratrovražený boj, že jo, ti sousedé prostě, který nebo i v rodinách, že jo, kolikrát, jo, tam bylo běžný, že prostě jeden byl Hutu, druhý Tuci a začali se vraždit mezi sebou, že jo. Takže nějakou štavou kampaní se vždycky dá docílit prostě tady těch patologických jevů té společnosti. Jo, to si myslím, že ta přímá demokracie, na to nemáš takový vliv. Jo? V každém režimu se dá manipulovat. Když si tady vezmeme pokus o přímou demokracii, tak to můžeme připodobnit k referendu o vstupu do Evropské unie, kde se tady konalo v České republice v roce 2003. A tady byla velmi tvrdá pro bruselská, pro evropská už tehdy, ještě když jsme tam nebyli, kampaň. Ti lidé se rozhodovali právě bohužel podle toho mainstreamu. Jo, i když to byly hlasy typu Václava Klause, který tvrdil, že naopak, že bychom měli počkat s tím vstupem a pročíst si podrobně všechna pravidla, podle kterých budeme fungovat. A to ještě, jak jste uvedl v první polovině pořadu, nebyla žádná Lisabonská smlouva a tak podobně. I tak už byly určitě symptomy, že to fungování bude spíše na bázi vykořisťování našeho hospodářství, zemědělství a tak podobně. Tak i tady vlastně probíhala v přímém přenosu manipulace, kdy to přímé referendum bohužel bylo zneužito k té pozitivní kampani pro Evropskou unii, ne? Ano, to mě se už tehdy velmi nelíbilo, protože když třeba Velká Británie vstupovala na počátku 70. let do Evropského společenství tehdy, tak vláda vyčlenila určitý balík peněz na propagaci, dejme tomu toho vstupu, a úplně stejný balík peněz, přesně půl na půl, zase na propagování těch negativ, nebo řekněme na upozorňování na ta negativa. Aby se ti občané mohli rozhodnout na základě pro a proti. Jo, a snažili se vyváženým způsobem informovat o to obyvatelstvo, což u nás se nestalo. U nás v podstatě ve všechny peníze 100% bylo použito na propagandu pro bruselskou, že prostě de facto jiná cesta není a že žádná negativa vlastně neexistuje. Ale ono obecně právě Evropská unie jako nějaký projekt už od těch 50. let, že jo, ten Monet s tím Schumanem to zakládali, tak oni to mysleli dobře, že jo, ten volný pohyb
osob, kapitálu, služeb, jako to bylo naprosto jako skvělý model. Uhlí, ocel a že a tak dále. Ano. Jako to tehdy v tom třeba pasatím, že jako společenství uhlí, ocel, že to začalo a pak se to rozvíjelo dále, tak to nebyl problém. Problém začal, řekněme, někdy začal kulminovat spíš kolem toho roku 92, když se přijal Maastricht a začala ta Evropská unie diktovat těm státům, jak mají dělat politiku a jak mají mít ekonomiku a jak mají mít zadlužení, jak mají mít inflaci a co, jak mají mít rozpočty a podobně, že jo, až se to někam sunulo dál. A co byl problém, a největší problém podle mého názoru, je, že vlastně Evropská unie není schopna dodržovat sama vlastní pravidla. I když se hlasovalo, že jo, ty Lisabonské smlouvy, tady to Irové odmítli třeba, že jo, v referendu podobně. No tak se v podstatě udělalo to, že se zopakovalo, udělala se propaganda, že jo, tomu se připojili nějaký výhrušky, jo, kdyby náhodou. A tak se to udělalo znovu, až to teda, no tak přece takhle to nejde, jako jo, to prostě, jo, to když nedodržuje to společenství vlastní pravidla, je odsouzeno k zániku, dřív nebo později, to se nedá nic dělat. Má SPD nějaký konkrétní model, jakým způsobem rozpracovat tu otázku přímého referenda nebo přímé demokracie a zároveň tedy přímého referenda, tak, aby nedocházelo k těmto manipulačním pokusům o zneužití veřejnosti k cílům, které vláda a potažmo elita chce? Tak pokud se podaří prosadit tu přímou demokracii a řekněme do vlády budou posíláni lidé, kteří se budou těšit všeobecné důvěře, že jo, těch lidí, tak se dá očekávat, že ani ta manipulace nebude tak silná, jako to třeba máme teď. Jo, to si myslím, že základním předpokladem, aby to vůbec mohlo fungovat, aby skutečně tu moc měl ten lid ve svých rukou, aby rozhodoval o tom, kdo vlastně nám bude vládnout, aby se ostřihli v podstatě nějaké ty mafiánské nebo finanční skupiny, jo, které stojí v pozadí té politiky české, a pokud skutečně ta moc bude v rukou těch lidí, tak si myslím, že to bude fungovat a ta manipulace bude horší. Jo, my třeba i navrhujeme volby poslanců, aby probíhaly podobným způsobem, třeba jak volby do Senátu, aby ty okrsky byly naopak ještě trošku menší, aby ti kandidáti byli známí té veřejnosti, aby se volili lidé, kteří prostě požívají, řekněme, nějakou úctu těch spoluobčanů, aby to nebyla nějaká anonymní jména na krajských kandidátkách, že jo, tam se vystrčí nějaký lídr, za to se schová pět neznámých loutek mnohdy, že jo, nebo prostě lidí, kteří jsou naprosto neschopní, že jo, nebo jakýmkoliv způsobem se projevit, pak jsou asi i lépe manipulovatelní, že to je ten důvod. Takže pokud tohle se odstraní, jo, stejně tak třeba i tu odpovědnost soudců prosazujeme a státních zástupců, situace, kdy jsou v podstatě tyto lidé, zejména soudci, nezávislí naprosto na čemkoliv a sami o sobě rozhodují, pokud mají prohřešek, tak sami o sobě rozhodnou nebo kolegové rozhodnou, jakým způsobem se potrestají, to taky není úplně dobře. Jo, tam by mělo docházet třeba k nějakému obhajobě toho mandátu po nějakých letech třeba, jo. Známe ten model, kdy se volí soudci, že jo, ve Spojených státech a podobně, jo, že vlastně jsou vybíráni lidé, kteří požívají vážnost a úctu svých spoluobčanů. Já si myslím, že to není úplně špatně. Jako těch modelů se dá zpracovat nebo diskutovat mnohem víc. Blížíme se k závěru dnešního pořadu. Lucko, já se tě ještě zeptám, chystá SPD ještě v srpnu nebo v září před krajskými volbami nějaké akce v Jižní Moravě, v Brně, kdekoliv? Tak určitě něco chystáme. Momentálně je to všechno ve fázi příprav. Během srpna budeme hodně pracovat na tom, aby jsme veškeré akce připravili na září. Během celého září až vlastně do voleb budeme mít volební petiční stánek na Masarykové u McDonaldu, takže tam nás kdykoliv můžete zastihnout, můžete se s námi promluvit, zeptat se na otázky, které vás zajímají. Tam bude probíhat sběr podpisů k petici na zákaz poplatků seniorům handicapovaným v rámci České televize. Ano, přesně tak, tahle ta petice tam bude plně k dispozici. A kdo tam všechno bude? Bude se tam střídat? Budeš tam ty? Bude tam někdo jiný? Budou tam kandidáti z naší kandidátní listiny, já tam budu taky, budu tam ke konci září, počátkem října.
Honzo, co vy, co chystáte v srpnu, v září tady na Jižní Moravě jako lídr společné kandidátky? Chystáte se na nějaké akce, kdy budete jezdit za občany, diskutovat s občany? Tak vzhledem k tomu, že naše koalice SPD a SPO nemá milionové rozpočty na volební kampaně, tak nám nezbývá nic jiného, než dělat kontaktní kampaně, ale ono je to dobře, ono je potřeba s občany mluvit, takže nějaké akce, pódia na náměstích, samozřejmě to je nesmysl, zvláště v období prázdnin, lidé prostě jsou na dovolených a chtějí relaxovat, odpočívat. Snažíme se i Tomio Okamura, i Radim Fiala nám to výdatně pomáhají a navštěvujeme různé akce kulturní, sportovní po celé republice a snažíme se tam mluvit s těmi lidmi, zjišťovat ty problémy, co je trápí, co by chtěli změnit, s čím máme jít třeba do těch voleb. Takže my se snažíme naslouchat a komunikovat s těmi lidmi, takže to se děje. Já teď se zúčastním v sobotu dračích lodí v Jedovnicích, kde bývá velká účast a velmi se tam těším, že tam se sjíždí vlastně lidé z celého regionu, kde budu diskutovat s těmi občany a zjišťovat vlastně ty jejich potřeby. My jsme se tady celou dobu bavili o množství otázek, o velkém četném množství otázek, které lidi zajímají. Myslíš, Lucko, že jsme něco zásadního vynechali, když se setkáváš s občany, kteří se tě ptají na různé otázky, co je trápí, co by chtěli změnit, že jsme něco zásadního vynechali, s čím se setkáváš, co ty lidé nejvíce chtějí? Tak nejvíc po mně žádají funkční sociální systém, a aby jsme už něco udělali s nelegální imigrací. Myslím, že je dostatečně výmluvné. Funkční sociální systém. To je poměrně obtížné, protože to by chtěl asi každý, ale už se o tom mluví velmi dlouho. Má Honzo SPD nějaký zásadní rozpracovaný plán, schéma v rámci toho sociálního systému? Nemusíme teď přímo taxativně vyjmenovávat ty určité položky všechny, jo? To nechci, jenom nějak globálně vyzdvihnout ty nejpalčivější, nejdůležitější otázky ohledně systému. Tak jednoznačně SPD prosazuje, nebo i Tomio Okamura dlouhodobě, že v podstatě i sociální dávky je třeba si nějakým způsobem zasloužit. Že důvodem pobírání sociálních dávek přece nemůže být jenom to, že se mi nechce pracovat, že prostě odmítám pracovat. To prostě nejde. Máme tady dneska už třeba mnohdy třetí generaci, kdy vlastně nikdo nepracuje třeba z těch rodin. Jo, kdy vlastně ty pracovní návyky nejsou ani u dědečků, ani u otců a matek, ani vlastně u těch dětí. A oni prostě v těch rodinách jako nemají žádnou motivaci, že jo? Neviděli prostě tátu nebo mámu jít do práce vlastně celý život. A to je strašně velký problém, že ani ty pracovní návyky jako pak těžko získávají. Takže já třeba jsem byl poměrně smutný z toho, když ústavní soud odmítl tehdy vlastně určitou vázanost, že jo, na veřejně prospěšné práce, vyplácení nějakých dávek, kdy vlastně ten ústavní soud řekl, že prostě je to protiústavní, protizákonné. Já si myslím, že to je chyba a že by se nějaký podobný způsob měl vymyslet, aby alespoň ty pracovní návyky získávali tito lidé, protože oni jsou v podstatě jinak pro ten pracovní proces nepoužitelní. Ano, to sice souhlasím, ale v rámci tedy těchto záležitostí týkajících se veřejně prospěšných prací, tak je tady to riziko, že město, aby ušetřilo finanční prostředky, si nebude najímat firmy pro tyto práce, ale bude využívat právě tyto lidi, kteří třeba nejenom, že nechtějí pracovat, oni třeba chtějí pracovat, práci zehnat nemůžou, tak oni je k tomuhle budou zneužívat a tím výrazně ušetří kasu a potom zbydou peníze samozřejmě pro větší korupce a tak podobně. Nehrozí tady to riziko? Tak riziko je vždycky, ale já si nemyslím, že by to třeba mělo být tak, že by tito lidé měli trvale pracovat, já nevím, 8 hodin denně. Ono prostě, pokud bude absolvovat, já nevím, 14 dní práce, já nevím, jednou za 3 měsíce nebo za půl roku, jo, tak si myslím, že to asi jako není ten problém. Jo. Spíš jde o to, aby tito lidé jednak získávali trošku ty pracovní návyky, aby si zasloužili, řekněme, tu pomoc těch ostatních, protože to platíme my všichni z našich daní, že jo, pracující. Takže tito lidé by měli ukázat tu ochotu a samozřejmě i pro ty svoje děti třeba ukázat, že v podstatě je potřeba chodit do té práce, že to je ta cesta, ne prostě ležet u televize a čekat na tu poštačku s těmi dávkami. Že? My tady máme ty tradiční regiony, jako je Mostecko, severní Čechy, jako je severní Morava, Ostrava, Osoblaha, že jo, tyhle ty lokality, kde je tradičně největší nebo nejvyšší
nezaměstnanost. Myslíte si, že i v těchto regionech je nějaká možnost, jakým způsobem výrazně pomoct lidem bez nutnosti změnit jejich místo bydliště, aby mohli pracovat, případně aby nějakou práci sehnali, protože přece jenom firmám, společnostem, korporacím se do těchto regionů příliš nechce, i když oni ví, že by tam ty pracovní síly sehnali možná i mnohde poměrně i lacino, levně. Teď odhlédneme o to, že jsme levná pracovní síla víceméně pro ty západní země, ale oni tam nechtějí právě z důvodu špatné infrastruktury, například do té Ostravy se špatně schání, takže není to spíš tenhle problém, že jsou tady prostě ty regiony, které tradičně mají nejvyšší nezaměstnanost a potom zvyšují ten celorepublikový průměr, protože teď v červnu je to 5,2%, což je vlastně nejnižší zaměstnanost za poslední dva roky, kdy narůstají pracovní příležitosti, konjunktura. Tak vlastně v rámci SPD hodně pracujeme na nových pracovních pozicích, komunikujeme i se zahraničními firmami, aby sem k nám přišli, takže i tím by se dalo zaměstnanost určitě zvýšit a to stejné se snažíme podporovat i malé podnikatele, živnostníky. Samozřejmě, místo toho, aby jsme podnikatelům trošku ulehčili a pomohli jim, tak jim zavedeme elektronickou evidenci tržeb podle pana Babiše. Třeba k tomu EET máme alternativu, kdy navrhujeme zavést daňové paušály. Je to mnohem levnější, protože EET bude jenom provoz vlastně těch systémů, že na to EET bude stát několik stovek milionů korun ročně. Muselo se kvůli tomu přibrat několik tisíc kontrolorů, že jo. Pokud by se zavedla nějaká rozumná paušální daň pro ty živnostníky, tak v podstatě ten stát vybere plus minus to samé a nebude mít takové výdaje a nebude to tak obtěžující. Teď jako ten recept tady na to je. Teď je otázkou, jestli to spíš zase není nějaký biznis pro nějaké zase skupiny zpřátelené někam, jo, zase na nějakých dalších šeftech, což to skoro tak aj působí. Závěrem, chcete ještě něco dodat k dnešnímu rozhovoru? Já bych snad chtěl vyzvat všechny lidi, nejenom v Jihomoravském kraji, ale v celé republice, aby se nebáli jít k volbám, aby určitě přišli, protože ta změna možná je, a samozřejmě, aby volili koalici SPD a SPO. Děkujeme. Já souhlasím, přijďte prosím všichni ke krajským volbám. Děkujeme. Skvělé. Tak to byly mý dnešní hosté, krajská místopředsedkyně v Jihomoravském kraji za stranu SPD, Lucka Šafránková. Lucko, já ti moc děkuji, že jsi nás udělala čas. Já děkuji, Vítku, tobě, že jsi nás pozval. A zároveň krajský předseda za téže stranu SPD v Jihomoravském kraji a lídr společné kandidátky SPD a SPO, Jan Hrnčíř. Pane Honzo, také vám děkujeme. Já děkuji za velmi příjemně strávený večer. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů v našem rádiu. Hezký zbytek večera.